to ty jo? Ty čuně. Počkej, Hlídej, je tu. Hlídej, je tu. Já budu prohořčené ubrousky. Kdyby si to počul, ale tak to vůbec nevadí. Omlouvám se, byl to vysavač. Osmáky prostě, když jsou vypuštěný lidi, tak je musíte pořadit. Nehlídej to! To máte kvůli toho, že jste se tam někdo z vás pochopil. To je tam něco fakt zajímavého, ale říká se, že osmáky jsou prozkoumávač. Koukejte! Tady mám prostě na pustinka, vidíte, je to malá pustinka. Uděláme akrobaty. Tak můžeme. Tak jistě jedno akrobatická medílka. Raz kontroler. Tak lidi, vidíte. Osmáci jsou v pohodě. Nejsou v pohodě. Tenhle zlobí nejde. Oni si tady pochází. Ty poče. Rozechceli, jak to všechno tu pokažíte. Na mojí plesce. Kdybychom to měli dát spíš velkou hádku. Tak na chvilku bychom měli dát doklad. Jo, dáme jej doklad. Tak my se už rozloučíme a už počkáme na mě. Jo? Ne? Já se s vámi